Přes 2000 běžců nejen z Hradecka se přijelo opět po roce zapojit do už tradiční akce s názvem Hradecký půlmaraton a maraton. Start i cíl byly v historickém centru východočeské metropole a běžci se mohli kromě hlavních disciplín zapojit i do nesoutěžních disciplín, jako byl například 5-kilometrový běh proti rakovině. Poprvé běžím tenhle závod jako proti rakovině, ale předtím už jsem jako mám pár závodů jako Night Run a Ranček, takže jsem běžela a jinak běžím 5 kilometrů teďka, takže... Ne maraton, ani půlmaraton, vlastně ten volný běh. Ohromná účast potvrdila, že je tato sportovní akce mezi běžci velmi oblíbená. I letos se konala pod záštitou primátora města Hradce Králové Zdeňka Finka. Tak stačí se podívat kolem sebe a člověku je jasný, že to nemůže nepodpořit. Kolik tady je lidí, kolik je jich nadšených a je to zdravý a prospěšná věc. Letos se konal už 4. ročník této běžecké akce. Jejím smyslem je motivovat veřejnost k aktivně strávenému času.